Už zítra má vláda projednat, jestli uvolní peníze na podporu kinematografie a filmového průmyslu na roky 2013 až 2017. Půl miliardová dotace by měla podpořit českou tvorbu i nalákat zahraniční filmaře pomocí pobídek. Časosběrný dokument René Heleny Třeštíkové. Vůbec první český snímek, který kdy získal prestižní Prix Arte, tedy evropského Oscara. Bez peněze státního rozpočtu by zřejmě nikdy nevznikl. Pokud by finance ve fondu nebyly, takže opravdu speciálně dokument, náročnější dokument, úplně zanikne. 57A1.2. Na podporu národní kinematografie by ze státní kasy mělo podle návrhu jít 200 milionů korun. Na fond spoléhá vedle dokumentárních a některých hraných filmů i tvorba pro děti, nebo třeba světově proslulá česká animace. Ale co teď? Současný animovaný film se vytváří až 8 let. Výpravné pohádky, ať vezmeme jakoukoliv, současná tvorba pohádky, jako je například Tři oříšky pro Popelku, stojí až 100 milionů korun. Dalších 300 milionů má nalákat a udržet v Česku zahraniční filmaře. Právě pobídky jsou jedním z hlavních bodů i nově navrhovaného zákona o audiovizi. I ten měl kinematografii spoluplánovanou půl miliardou podporovat. Zákon ale minulý týden vetoval prezident Václav Klaus. Já nevidím se menší důvod, proč specificky vytvářet fond pro filmy a ne pro hudbu, výtvarné umění nebo jakýkoliv jiný kulturní žánr. Má-li film být uměním a má oslovit lidi, má oslovit diváky, tak musí současně mít podmínky pro to, aby se rozvinul v té průmyslové sféře. Přehlasovat prezidentovo veto budou mít možnost ještě poslanci ve sněmovně 4. prosince. Filmaři by tak získali zákon, o který bojují už 20 let. Lucie Klímová, Česká televize. Filmový režisér a producent Jan Svěrák, dobrý večer. Dobrý večer. Ekonom a předseda strany Svobodní Petr Mach, hezký večer i vám. Dobrý den. Pane Svěráku, vláda tedy bude zítra rozhodovat o dotaci 500 milionů korun pro filmovou tvorbu a pro pobídky. Je to hodně nebo málo? Je to dostačující, aby to pomohlo filmu se odrazit ode dna. Protože film vlastně posledních 20 let skomírá jenom z té podpory, která je ve fondu, která je přibližně 200 milionů ročně se tam vybere. Ale z toho se platí samozřejmě nejenom filmy jako tvorba, ale i festivaly, rekonstrukce starých filmů, digitalizace kin. Podle vás je to hodně? No, jsou to především naše peníze, peníze daňových poplatníků a bohužel ještě navíc u naší vlády jsou to vlastně peníze na dluh a jsou to peníze ve prospěch jedné konkrétní skupiny. A to je podle mě špatně. Co ale má film, jakou má jinou podporu? Film tedy nikdy nebude v tom případě státní podporou. Vláda hlavně především ničí ten film, protože když si vezmete, jak vláda zvyšuje daně, třeba na vstupenky do kina, v roce 2008 to bylo 5%, pak to vláda zvýšila na 9%, pak na 10%. Loni na 14%, příští rok to zvýší na 15%. Oni berou filmařům, oni berou divákům tyto peníze. Kdyby to mohlo mít pan Svěrák nebo ostatní producenti a ty kina a ne stát, tak snad tady nemusíme řešit nějaké takže dotace. Takže byste na to šel jinudy, nešel byste na to cestou dotací, ale jinými postupy. Žádnými daňovými postupy, ale stát nemá brát lidem tolik. A pak nebude také muset nikomu dávat, pak se nebudou všechny možné skupiny cítit dotčené. Mně připadá, že tato vláda a ty minulé taky vlastně neustále zvyšují daně, zvyšují dluh a tím pádem zvyšují i dotace. Každá ta dotace je vykoupená zadlužením nebo zvýšením daní. Tak pane Svěráku, není tedy film business jako každý jiný, přitáhne diváky, nepřitáhne, proč by ho měl stát dotovat? No je to bohužel někde mezi průmyslem a uměním. Některé filmy jsou umělecké, některé jsou komerčnější a potřebuje film, protože ho nedokážeme dělat sami doma, není to jako napsat knihu, potřebujeme spoustu techniky a spoustu dalších spolupracovníků, takže se tomu říká průmysl. A my jsme poměrně teritorium sice v střední velikosti, nicméně, i když ten film je velmi komerčně úspěšný, tak na sebe sotva vydělá. Čili není možné z toho výdělku toho filmu financovat vývoj dalších látek, jestli mi rozumíte. Čili film, aby byl kvalitní,
tak na sebe, tak potřebuje nějakou podporu. Ale výtvarné umění nebo literatura, ano, sice mají granty, ale také nemají žádný vlastní fond. Proč film potřebuje mít nějaký svůj vlastní fond? Protože navíc z peněz, jak jsme slyšeli od pana Bacha, které vlastně jdou jakoby na dluh. Jednak bych řekl, že má širší dopad než třeba výtvarné umění na společnost, protože těch konzumentů je mnohem více. A potom namalovat obraz nestojí 40 milionů korun. Pane Machu, pokud by třeba dokumentaristka Třeštíková nezískala finanční podporu, tak by nemohla 20 let točit časozběr, který pak dostane významnou evropskou cenu. To podle vás nemá hodnotu? Neměli by i filmaři mít prostor k tomu, aby mohli kvalitně tvořit a zároveň, aby se uživili? Jak jsme slyšeli, je to průmysl, protože potřebuje celý tým, celý kolektiv. Není to jako, když doma namalujete obraz nebo složíte nějakou kompozici. To říkáte vy, že by to paní Třeštíková nenatočila. Já nevím, jestli by to třeba by to natočila. Mně přijde šílené, pokud o rozdělování těch peněz rozhodují nějaké komise, třeba ty slavné filmové pobídky, které byly zmíněny a o kterých vláda bude zítra rozhodovat, tak tam sedí komise a ta hodnotí takzvaný kulturní test, jestli ten filmař, ten producent tam dává dost evropských hodnot. A já si vzpomínám na film, který dělal otec pana Svěráka, pan Zdeněk Svěrák, Nejistá sezóna, kdy chudáci ti umělci na konci éry komunismu museli u nějakých soudružek, u nějakých komisí se tam žadonit o dotace. A my jsme teď zase v tom stejném systému. Takže já bych prosil, nechme lidem ty peníze, nechme je divákům, nechme je filmařům a ne, že jim budeme stále brát nějaké navíc a nechat vadí rozhodovat komise. No, s těmi pobídkami je to jinak. Podívejte se, my jsme byli velice dobře vyvinutá kinematografie. Československo a potom Česká republika. Sjížděli se sem z celého světa filmaři natáčet filmy. A to znamená, že zde utráceli peníze. Oni se tady ubytují, nejenom, že si najmou štáb, ale jí tady, ubytují se, kupují benzín, kupují si cigarety, ze všeho platí spotřební daň. Čili ten přínos do státního rozpočtu byl každý rok v miliardách. Ve chvíli, kdy ostatní státy nám to začaly závidět a říkali si, jak přilákat filmaře k nám, vymysleli takzvané pobídky. To znamená, že z toho, co tam filmaři utratí, jim následně, až se to spočítá, vrátí 20%. Mají to skoro všechny státy okolo nás a neměli jsme to jenom my. A v tu chvíli ti filmaři od nás odešli. A trvalo to několik let, než se tady podařilo pobídky znovu nastavit. A teďka běží 2 roky ty pobídky. A už je spočítáno, že na vynaložených 300 milionů korun se nám vrátí 118%. Já nesnáším, když umělci se pouští do ekonomie, já se omlouvám, dobře, ale já vám toto, taky říkají, toto neříkají experti, toto říká ekonom najatý tou asociací, která za to lobuje. Ale profesor argumenty chybné, nebo v čem jsou ty argumenty pro vás nepřijatelné? No, ty argumenty jsou chybné v tom, že pokud vezmeme 400 milionů korun daňovým poplatníkům a dáme je filmařům, no tak filmaři je utratí a koupí si hotely a koupí si ubytování, koupí si jídlo. Ale pak na druhé straně jsou ti ostatní lidi, kterým bylo těch 400 milionů sebráno a ti si tím pádem koupí o to méně. Promiňte, že vám do toho mluvím, jo, ale oni nejdřív tady musí utratit 2 miliardy, aby z toho dostali 20% zpátky. Podívejte se, oni tady nechají v této zemi, nechají 2 miliardy korun, aby z toho dostali teda řekněme 500 milionů zpátky, tak když je to 300 milionů, tak no ne, méně. Tak jestliže přijde cizinec. To nejsou peníze, které bychom vydávali předem. Ne, jestliže přijde cizinec. To je sleva. A chce utratit 2 miliardy ano. korun, tak on musí vzít svých 100 milionů dolarů. A v tom případě on musí koupit koruny. To znamená, budou tady někteří jiní lidé, kteří zase budou mít 22 miliardy korun a budou chtít dolary. Jinak to ten Američan nekoupí, takže to nejsou žádné nové peníze. To je prostě iluze. Na tom trhu to chodí tak, že pokud někdo má dolar a chce 20 takže korun, je tak je někdo iluze. Jiný, kdo musí mít 20 korun a chtít podívejte dolar. Se, to jak děláte z toho směrnárnu. On přijde a koupí si tady, pronajme si tady hotel. On tady ten hotel nezaplatí. No ne, ale někdo jiný, kdo si koupí ten dolar, tak ten si tady nekoupí hotel, nekoupí večeři. To prostě nelze započítat navíc. Pane Machu, kdybyste měl pravdu, pane Machu, tak udělejme pobídky. Pobídky jsou přece standardní ekonomický nástroj. Dokonce standardní socialistický nástroj. No ale počkejte, i prezident Klaus letos v květnu podepsal novelu zákona o investičních pobídkách pro strategické investory.
Takže i prezident Klaus uznává, že je to standardní ekonomický buď přitom nástroj. Ne, to neuznává, buď při tom podepisování trpěl, anebo ten zákon trpěl, třeba ty, ale podepsal. Anebo ten zákon ty pobídky třeba omezil. Já nevím teď přesně, o jakém zákonu promiňte, mluvíte, vysvětlete ale... mi to ještě na příkladu jiným. Jo. Je ulice, kde jsou obuvníci. Ano. Všichni dají 20% slevu na ty boty, co prodávají. Jenom já to neudělám. Oni na tom nevydělají, když ty lidi budou k ním chodit. Pane Seráku, jde přece o to, jestli jsou nebo nejsou ty pobytky efekt, jestli je to účinné, jestli je to efektivní pro ekonomiku. Jestli to je efektivní, tak dejme pobytky úplně na všechno a bude všechno super efektivní. Nebo dejme tomu filmu ne 500 milionů, dejme mu 500 miliard, jestli to je tak geniální. Že to geniální není, že to je na úkor něčeho jiného. Je tady strop, maximálně dokážeme nalákat 7 miliard korun ze zahraničí, ze zahraničních štábů, které by k nám přijeli natáčet. To je taková ta hranice, co jak to bývalo dříve. Já jsem slyšel tyhle argumenty od těch lobbystů nebo od těch profesorů typu pan Mejstřík několikrát. Ať se jedná o nápad dělat olympiádu, ať se jedná o cokoliv. Vždycky, když někdo chce veřejné peníze, tak začne mluvit o takzvaných multiplikačních efektech a jak to přiláká, jak to... Ale ty peníze nejsou navíc. Není to tak. Pane Machu, film je podle vás jen průmysl? Film je umění. A je to průmysl, to souhlasím s panem Svirákem. Máme státní operu, státní divadlo, respektive národní divadlo. No tak snad chceme státní film, to by tak ještě chybělo. Nemluvíme o státní filmu, ale mluvíme o tom, jestli si film nezaslouží podporu od státu jako ostatní segmenty. Ne, film by si zasloužil, aby se do něj stát nemontoval, aby ty komise, ti soudruzi se do toho nemontovali, aby kulturní testy nebyly, aby ten umělec měl svobodu, a ne aby Ježíš, musel podlézat. Děkuji vám za takovou svobodu. To znamená, abych mohl točit jenom komerční filmy, na které budou chodit masy. Pokud možno, to je na vás, co vy budete točit, já vám to do toho nechci mluvit. Jestliže nebudu mít podporu, tak můžu točit filmy jenom velmi levně, velmi rychle a to tak, aby se líbily úplně všem. Takže ze mě bude makro. Jo? Pokud chcete náročnější film nebo nějaký, na kterým by se člověk zamyslel, tak to už není crowd pleaser, na to nechodí masy. A co označujete za ten náročný film z té vaší tvorby, řekněme? Promiňte, Ježišmarja, tak myslím si, že třeba Kolia není úplný crowd pleaser, že má taky nějaký dráp. No, tak já vám přeju, aby takový film dostal Oscara, byl úspěšný, ale na co na něj potřebujete dotace? Protože stál 30 milionů korun a většinou ten film vydělá 12 zpátky. Kolik vám vydělal Kolia? Pane Seráku. Kolia dostal Oscara a Zlatý globus. Tak. Já vám k tomu gratuluji. Kolia je uzavřená kapitola. Kolik takových filmů tady v Čechách vzniklo? Pane Seráku, film jako umění versus průmysl, kde je tedy podle vás ta hranice? Já nevím, já si myslím, že filmy třeba Nové vlny byly jak umění, tak byly zábavné. Že ta hranice se nedá takhle oddělovat. Že, jo, film je, může být lidová zábava, může to být poutivá zábava, může to být umění, může to být komerce, to nazývejte, může to být všechno dohromady a zároveň potřebuje k tomu průmyslové zázemí, aby mohl vzniknout. Podle vás to tak není, aby byste nedal ze státního ani korunu. Poslední vaše slovo, pane Martin. Ano, a zároveň bych rád všem snížil daně, což by se dalo udělat, když by stát nedotoval kde co. A myslím si, že by to pomohlo mimo jiné i filmovému průmyslu. Pánové, já vám děkuju. Já vám děkuju za účast této diskusi. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. To je všechno. Komentované události končí. Uvidíme se zase zítra. Dobrou noc přeji.